24 let, 180 cm, elit MMA Chodov, 3 zápasy v MMA, jeho trenér Michal Madej. Jeho nejoblíbenější zápasník je Stipe Miočić. Přihlásil se, protože chce zažít boj. Jan Čábelka! Šestnáct let, pit gym levoča, trenér David Kečuch. Jeho vzor je Conor McGregor. Přihlásil se, aby vyhrál. Dominik Topporcer! Začíná Street Fight číslo 3 dnešního večera. A to ve váze do 70 kg Jana Čábelka v dresu. Proti němu Dominik Topporcer po druhé. Čábelka okamžitě chtěl překvapit Topporcera, ten se na to dal pozor. Čábelka si zatím přeměřuje Topporcera, už se tam pokoušel o high kick. Práca, malá ruka. Malá ruka, Dominik, on se chtěl zvrtit. Dobrá, a hned noha do toho zádna ruka. Pojď, má bonku. Pajde. Tak, dobrá. Pojď, pak na noha. To nic, to si kapaty. Záda! To jsou Superman Punch a následné údery, které Čábelka sice trefil, ale už tak nějak si udělal přehled o pohybu Topporcera. A to bude smazovat. Kolena! Dominik má nevýhodu výškovou, je to vidět tak 10-15 čísel. Teďka se žila hrozný low kick na přední nohu a druhý. Uvidíme, co Mariana děje z Karlových Varů. Ze slovenského levoče Pitbull Gymu vymyslí. Má teda bradu šílený nahoře, ale jdeme dolů s low kickem. Porcer hledá místo, jak by šel na zem s nějakým úderem. Který bude okopávat Čábelku. Čábelka není v dobré situaci, protože je vlastně zády u pletiva, když to tak nazvu. Má výhodu akorát v tom, že vlastně o ten pytel se můžete hlavou opřít a nemusí si ji držet. Ale blbě se mu bude stávat. Pozor. A tohle je řešení. Čábelka to udělal velmi šikovně. Topporcer to chce trochu urvat na přestřelku, půl minuty do konce prvního kola. Vyhou kick, Topporcera, Čábelka okamžitě vrací. Protože Dominik nemůže najít tu správnou vzdálenost. Čábelka má delší rozpětí. Ale 10 vteřin do konce. Topporcer toho zkusil na naskočené koleno. Hned skončili oba v klinči a je tady závěr první části tohoto utkání. Viděli, jak se Čábelka pokoušel přes ty údery jít blíž k Topporcerovi a dostat ho na zem. Preferí Superman Punch, stejně tak i následné údery. Je vidět, že Čábelka je zkušenější postojář. Takže Dominikova šance dostat se nakrátko, hodit ho na zem a tam to ukončit. No. To bylo
velmi šikovné vstávání od Jana Čábelky, si pomohl zaplet nohy Toporcerovi. Především ty low kicky mu fungovaly opravdu celé první kolo. Čábelka pokračuje v tom, v čem byl úspěšný v prvním kole, když ten druhý low kick dokázal Toporcera zachytit. Trochu divočina, ale ono to tam právě může být, v té salvě úderu jeden může krásně projít a může soupeře hodně překopit. Vidět, že ta přestřelka zase tolik nechutná Čábelkově, rád by si právě držel distanc, vzhledem tomu, že má onu zmíněnou výhodu. Fungovaly velice dobře low kicky. Tady pokusil round kick, ale zachycená noha, Toporcer zvyšuje tempo, pokusil se trefit high kick sám a nastupuje. A ten neuvěřitelný tlak teďka a tak na bránu, ale má bradu prokletě vysoko, to je jediný, na co bych si asi dával pozor. Protože tohleto je MMA, ale já Street Fighter. A každá rána může mít fatální následky. V podobě ukončení zápasu. Vidíme, že Dominik Toporcer má výbornou obranu. A nenechá se hodit, naschval tam okamžitě ty underhooky oba dva. Tady malinko vidíme, že Jan Čábelka trošičku strádá na té kondici a to je ta šance Dominika asi jak to urvat. Dobře, ty Toporcer pohybem nepustil Čábelku, kdy se snažil uniknout a trochu zakroužil po zápasišti. Vystavená stopka. Krásný round kick od Dominika. Stále má v úmyslu tam poslat naskočené kolena, už to několikrát naznačoval, předtím to také zkoušel. Dále tlačí na Čábelku. No a tady bude nedobrovolná pauza. A se samozřejmě teď momentálně může Čábelku je hodit. Tady jsme viděli ten kop přímo na suspenzor. Ale pokračuje se dál. Konec prvního kola, respektive druhého. A ty low kicky ve druhém kole už si dával Dominik Toporcer pozor. My se podíváme po druhý do třetího kola. Já jenom připomenu pravidla. Zápasíme na 3x3 minuty a když těch třech kolech nenastane ukončení soupeře, jdeme do 5minutového extra roundu, který už je bodovaný. Vypadá to, že Dominik Toporcer je připraven na třetí kolo, vypadá svěžeji než Jan Čábelka. Mohl by toho využít. Jak už bylo řečeno, je to pro něj druhá šance po té, co prohrál s Petrem Beranem.
Tady už vidíme oproti těm předchozím dvěma kolům, že Čábelka hodně stojí na nohou, hodně stojí před to porcerem, co tolik nehýbe. Ale tohle by mohla být jeho šance nahražení, nahrazení. Takže takedown a úspěšný. A to porcer tam zkouší gilotinu. Dejkej, vytáhni hlavu. Jdi do strany. To je, do strany, tak, to je ono. Hlídej si pozici. To je ono. Ano. Jan Čábelka, side control. Ještě by potřeboval prostor pro údery. No, tím, že má tu hlavu takhle zvedlou na tom kusu té platformy, tak to není tak jednoduchý pro něj. Nemůže se tam napřáhnout a být ve stabilní poloze na ground and pound. Ale zase o to lepší je to toho, co je, pro to, co je dole, protože se může lépe zvedat. To je přechod, alespoň to vypadalo, že to bude přechod do plného mountu, což se nakonec nestalo. Čábelka v halfguardu, minutu a půl do konce třetího kola. Nebyla tam patřičná aktivita, takže rozhodčí to postavil. I tohle je součást pravidel Street Fighteru, pokud to není vyloženě, nechci říct zábavný, ale pokud, se ne, pokud není aktivita ani na jedné, ani na druhé straně a blokuje, jeden blokuje to, aby se nic nestalo, druhý nemá sílu na údery, tak se to prostě zvedne do postoje. No. To je, ve světě je to moderní a já si myslím, že je to správně. Krásný pravý overhand, Čábelka ukazuje, že nic. Tak zase další divočina od Toporcera, která hodně překvapila Čábelku. Necouvá Toporcer, dobře trefil tu pravačku. A Čábelka chtěl utéct si podél hrazení, tak to jsem ještě neviděl. Čábelka to vzala strikťáka. Zády. Otočil se zády a utíkal. A Dominik dostal mezi nohy úder. Závěr třetího kola, to Porcer to chce ukončit. Ale nepodařilo se mu to, uvidíme další stranu. Krásný závěr. Tak Jan Čábelka velmi šikovně lišácky tam využil ty pytle, po kterých se proběhl a utekl pryč. Ostatně to asi uvidíme. Tady to je. Využil veškerých možných i nemožných prostředků, tak aby se dostal z nebezpečí. Ale teď to bude mít ještě složitější, protože místo 3 minut máme před sebou potenciálních 5. A je to tady, máme tady rozhodující kolo o to, kdo postoupí do dalších bojů. Čábelka už je unavenější a dokonce se nechá na sebe u Dominika i došáhnout, přestože má zhruba půl metru delší ruce. Pojď!
krásný low kick. Čábelka ho vyzývá k tomu, aby dal další. Honza Čábelka tam trefuje dobře tu přední ruku, ten přední jab. A musím říct, že na obou dvou se asi podepisuje to, jaký je tady vedro v garážích obchodním domě, obchodním centru šestka. Dominik má teda neuvěřitelný drive, furt tam tahne na tu bránu. Tady teda sežral jeden backfist. Oba dva už mají ruce u pasu. Krásná dvojka a jdeme dolů. Velko dobře zareagoval právě na tu úspěšnou kombinaci svého soupeře. Pancer znovu na sezóně gilotiny. No, tentokrát má chycenou líp. A tohle nevypadá vůbec špatně. Ale už jsem mu z toho vymotal. Čábelka se snaží stále pracovat ze zad. 2 minuty do konce tohoto utkání. A už se tedy případně bude bodovat. No, samozřejmě Čábelka potřebuje momentálně s tím něco dělat. Protože aktivnější je to Porcer. Porcer tam nechal ruku a Čábelka toho okamžitě využil, chtěl ho tam zamknout. Konec mu bere nohu. Ale to Porcer se z toho dostal a tady je poslední minuta a něco. Díle, kdy se rozhodne, kdo vyhraje tento zápas. Čábelka dává najevo, že nic, ale zápětí dostal low kick. Ten jeho pohyb jasně naznačuje, že opravdu už nemůže. Low kick za low kick. Další low kick. Další low kick. No. Samozřejmě, jak tohle Honza Frána naboduje, protože Jan Čábelka tam měl vlastně jeden úspěšný takedown, pokud si dobře pamatuju, ale zase Dominik si myslím, že daleko víc kope. I ten tlak má větší, agresi větší. No, tohle bylo nebezpečné. Zakopl, kdyby tam Porcer vystartoval okamžitě, samozřejmě je to už teď složité, protože sám také nemá tolik energie. Teďka kouká do rohu, tolik zbývá. A je to přímo u rohu. Vidíme tam Davida Kejžucha, trenéra Dominika Porcera. A závěr. Tak to bylo hodně těsné. Čábelka se omluvá posledních pár vteřin, už se nic nestane, tady konec tohoto utkání a bude se bodovat. Wow, tak ten poslední high kick na zemi, tohle kdyby Dominik sežral, tak si myslím, že už na Slovensko dojede asi kufru. Oba tam nechali úplně všechno a teď budou muset čekat na to, jak bude rozhodnuto. Tady byly ty low kicky od Dominika Porcera, o kterých mluvil Tino. Dělali jsme tam také práci na zemi. Tady to je.
takedown od Čábelky, který se takhle určitě bude bojovat. Dáme tu výsledek extra round do třetího zápasu. Borci bojovali do úplného vyčerpání. O to větší aplaus jim patří. Po extra roundu na body vítězí Dominik Toporcer! Dominik Toporcer dostal druhou šanci a využil to.